chtěla za tento baterík, aby vám to nespálilo ruce, protože to začne okamžitě se to si určitě nezapamatuju. A můžu, mačka hasi, nemáme žádné číslo takové, které se kdysi používal, že se otočil dnem dolů a tak dále, jo? Nebo nedej bože, se hodí do vody, já musím říct, že někdo už to uhasí, že se hodí do vody. A samozřejmě hasíme tak, že když je to místo toho požáru, tak nehasíme do středu, ale hasíme to, zajíme to do vícku, protože jinak se to dá říct tak, že se to, když se to ještě rozstříkalo na další místa, jo. Takže já tento třeba pustím, zkuste mi potom spočítat, zkuste mi měřit, jestli to trvá minutu. Když to trvá minutu, to hašení, jo. A samozřejmě, prosím vás, on to jako dost šukne a dělá to takové jako... Kdo? Ostatně si děvčata vyzkoušel sami, jo? Šuknu. Tady jsi to přesal. No. A pán Stojan je hotovej. Půl minuty to nestojane, ale. Pane Stojan, to dobrý výkon, půl minuty. Děvčata, takže pojďte k tomu, jo? Děvčata, pojďte si. Máte napsané, jak se to používá. Jo, je tady, je, jo, že se vytáhne. Pojďte si to zkusit. Kravníčku a dobré umí. Já si za cánka. Nebudu vaše. Nejsi děvče. Děvčata, pojďte si to vyzkoušet, prosím vás. No, děvčata. A můžete to, přerušíte to. Ani. A co? Říkej. Tak, tady je pojistka, jo, tady je ten plán, podívej se. Tady mám matku. A buď nervní, hoří, prosím tě, hoří. Počkej, ale to je nikam jinam, ne? Řeknu si za ten, za tu rukojeň, za tu bakalitovou, no tak, to se to vyhoří. A pojistkuji. Tak tady mělo něco hořet, to tak to nemá. A zmačku pořádně, nevím. Jenom tak jedno prcla. To chce aspoň udělat nějaké překážky, aby jako musel. A ne, tak je to. Cítěj! Paráda. Jaký to je? Berete mě? Pá soptička. Mám teda vyšší omyš. No tam ještě jeden. Zrcadlo? Za to zrcadlo a zmačknu. Jo. Říkám, hasí se jako jo, vždycky obvod a dojá do středu toho ohniska požáru. Proto zákamek sousedů. Děkata, pojďte si zkusit tu pojistku vytáhnout. Jestli to je tak těžký, ta pojistka vytáhnout. To dobrý, vytáhnout. Ale pane Stane, si by měli dojít s tím hasičákem a pan začat. A ne, aby to tam už leželo na místě. Ten hasičí přístroj je vždycky přístupnej, jo, ne, že to bude někde zaházený. Tak musí se dát cestí odnáknout a dojít s tím. To nic nedělá, se podívej. A pak tam budou mít flek, ale vyroste jim tam tráva a bude to. Pojďte to zkusit, prosím vás, ještě. Já to budu odezdávat plíště hasičáky, jo. Tady se totiž jedná o to, že si to mají pět let tlakovou už prořevu, takže můžu dát takovou zkoušku. Pojďte se zkusit. Petruško, vítání zkoušku. Ne, já jsem ti říkala, že to zkoušku. Ty tam býváš kolikrát sama, jo, a co potom? Nemůžu tam jít sami. Všeho, všeho. Vytáhnu pojistku. No, tak jim to nejde, člověče. Já jsem totiž držel, a myslím, že to přito, jo? To pozvíme, to jde úplně samo. Jo, a říkám, sbírám. A poté, když se ten hasičský přístroj už třeba vybere polovina a zkrátka je pořád uhašen, tak musí se ten hasičský přístroj dát zase vyměnit, jo? Není možné, aby se to nechalo takto v půlčním stavu a nechal se zase dál, to by jich jako neprošlo. Či tam je... Všechno to mýma, ale ještě mýma hasi. Tady ještě bývá to taková pojistka, která...